lidi, v dnešním videu jsem se rozhodla vám ukázat moji sbírku Lega, kterou jsem dostala na moje den dětí. A můžeme jít teda na děti, už bylo docela dávno, ale chci vám to ukázat. Takže můžeme jít na ptáče, který k tomu byl Legu. Je z Lego Friends, je to tady tahle Olivie. Tady má takové brýle, taková, má tady takový outfit. Hnědé vlasy, tady má takový copánek. Samozřejmě k ní musel být její robot. Je teda Zobo, má tady v rukách nůžky, tady má takový kovbojský klobouk. Má tady jakoby ty kolečka, ani může takhle jet. Tady takhle i drží, tohle tady jako bylo. Teď jdeme teda ukázat ještě něco dalšího, co k tomu samozřejmě bylo. Tady tenhle nádherný. Fakt krásný. Tady je teda křeček. Takže křeček. Olivie musela mít ještě nějaký vozík, protože víte nůžky. Takže co? Květiny. Tada, tady je tenhle vozík. Má tady takhle jakoby ručky, ať ho může chytnout. Olivie tady má takhle, ať se tam sepne. Tady si může dát třeba křečíka. Květinky nádherný. Růžová, žlutá, červená. Tady je lopata, ale je samozřejmě kolečka, aby to mohlo jezdit, takže jede to, jupi. No to teda zatím vypadá, ale je tam samozřejmě ještě jedna věc, ale je tady tohle, je tady takhle roste květina, tady jako rostou jahody, různé květinky, tady je nějaký postup, jak rychle jít, aby rostly víc květiny, tady má takové okýnko, tady je teda... Jak vidíte, další květinka. Vzadu je ještě kbelík s vodou, tady je kohoutek. Tohle to teda vypadá, se stává se Zobem, s Oliví, jejím křečíkem, takovýmhle vozíčkem. Tady je takovýhle jakoby kanceláří, nevím. Tady je takovým okýnkem hustý. Tohle je teda konec dnešního videa, pokud se vám tohle video samozřejmě líbilo, můžete dát like, odběr, komentář. A ještě jednou teda ukážu, jak vypadá tahle sestava. Zobo, tady Olive s křečíkem, takovej vozík a takovejhle kancelář. Ještě takhle to teda vypadá. Tohle je teda konec našeho videa, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, popřípadně i komentář. Takže tohle je konec našeho videa, ahoj!